Ahoj, vítám vás na největším taktickém závodě v České republice, Czech Combat 2025 na Olešku. The base with the detonator. Move towards the target that's not been shot yet. Down. Over.
necháš prázdnou. Právě jsem dostřelil poslední situaci prvního dne, jak můžete vidět, jsem z toho docela pěkně mokrej a jsem z toho mokrej jakoby jako celkové, protože ty situace musím říct, že jsou teda moc pěkný. Je to zase trošku něco jiného, než to bylo loni. Popravdě si to letos jakoby trošičku víc užívám, nevím, jestli jakoby jsem se nějak nastavil do nějakého lepšího módu, nebo ty situace možná bych řekl, že jsou i o trošku zajímavější, že jsou trošku takový, možná bych řekl i komplexnější v něčem, nevím, asi mě to trošku jako víc baví a sice třeba něco, tak jsem tam fakt třeba 4kolka mi prostě jako nevyšla, když jsem si tam prostě poslal dávku z Brena a tak, každopádně vlastně jsem si užili to, tak kde máte jako možnost si tam vystřelit dávku, že jo, pak jsem ťuknul 2 barely, jak sice jako na prd čas, na prd výsledek, ale užil jsem si randění na 4kolce, dal jsem tomu vždycky pěkně na rozjezdu zabrat, takže prostě měl jsem z toho docela radost. A jak jsem říkal, no, stage je zatím za mě paráda. Začínali jsme vlastně autobusem dneska, to byla taková pěkná stage. Tam bylo super, že nás potom rozhodčí ještě potom, co jsme tu stage dostříhli, vzali i dovnitř tam podívat, protože člověk to prolít tak rychle, že vlastně nějak jako nestihnul vnímat, co tam je. Každopádně pak jako viděl, jak tam je fakt jako každý detail vymazlený, jak s tím jako hráli a jak to je jako moc pěkný. Takže to byla tadyhleta věc. Potom tak jsme měli stage, prolejzání takovým tunelem, zase prostě zajímavá stage, co člověk třeba ještě v životě jako nedělal. Pak jsme šli právě na tu 4kolku, pak jsme měli fast rope, ten jsem si dal taky moc užil. Pak jsme tam měli kill house, končili jsme vlastně takovou jednoduchou stage, kde byl takový jakoby drill, který byl ale zkombinovaný ze 2 drillů a vlastně to jako nebyla vůbec žádná prdel. Tam se mě podařilo střelit docela za dobrý čas, bohužel jsem tam měl jednoho majka, což mě stálo 5 vteřin, takže ten čas už z toho zase tak jako extrémně dobrý nebude a myslím si, že to bude furt aspoň jak všechno v pohodě. Takže první den velmi užitej, no a teďka se jedeme najíst a těšíme se na zítřek.
Není zastaveno. Právě jsem dostřílel svoji poslední stage, teda nedostřílel, protože to byla zdravotnická stage. Každopádně právě jsem dokončil svoji poslední stage Czech Combatu 2025. Musím říct, že to byl celkově velmi pěkný závod, já jsem si ho celkově velmi užil. Musím říct, že ten první den tak jsem si užil trošičku asi víc než ten den druhý. Dneska to bylo takový, za první stříleli jsme odpoledne, tak člověk je z toho takový trošku víc utahaný, je větší vedro a tak. A včera tak myslím, že jsem měl, aspoň teda pro mě, ty zajímavější stage. Každopádně i dneska, tak tady bylo spoustu pěkných stageů, který jsem si fakt užil, jako například sniper stage, stage s kulometem, na který jsme začínali, dělal jsem byl kulomet, ještě brokovnice, že opravdu paráda. Končili jsme teda zdravoťáckou stage, byly tady takový nějaký prostě trošičku, jak bych řekl, jako vyjebávky, ale takový jako docela příjemný. Vlastně musím říct, že mě vlastně letos se celkově na tom závodě líbilo to, že to bylo víc takový, bylo tady míň, já bych řekl, takových jako totálních taktických vyjebávek, jakože třeba hledáte, já nevím, dokumenty začouzený místnosti, což je prostě zrovna jako věc, kterou kůrník prostě jako nenaskýríte, to je prostě jako o štěstí čistě. Ale tady se mi líbilo, že většina těch věcí tak jakoby částečně furt jako zůstávala o nějakým tom skillu a o tom prostě, jak jste člověk jako trošičku víc na všech těch stagech mohl jakoby ten skill prodat. Samozřejmě na nějakých stagech to šlo víc, jako prostě na těch čistě střeleckých stagech, na nějakých stagech prostě trošku míň, například ta sniperská, ta byla taky taková trošku o tom, o šikovnosti, než o nějakém potom skillu, ale
Řekl bych, že organizačně zase velmi dobře zvládnutý závod. Dneska tak jsme teda teďka v mírném skluzu, ale opravdu jenom v mírném. Já si myslím, že třeba bude půl hodinka finální skluz, což vlastně není nic strašného vzhledem k tomu, jak ten závod je ohromnej. Jinak musím říct, že jakoby organizačně to bylo parádně zvládnuté. Na všech stagech byla voda, bylo nějaký ovoce, a tak, což je prostě paráda, jako na takovýmhle závodu, kde tady jste celý den na sluníčku, že tady na mě můžete vidět, jak ze mě tady teče, tak je opravdu velmi příjemný a člověk ty vody tady vypije jako spoustu, takže z toho by se si myslím mělo spoustu jako IPSC závodů jako poučit, protože tam jako tady v Čechách teda něco takového, jakože voda na stagech a tak ještě jako neexistuje a za mě tak je to určitě jako velmi příjemný a přidaný benefit. Takže za mě určitě jako super závod, byla to super příležitost vlastně, jak celkově zase prostě odzkoušet nějaký svůj kit a byla to skvělá příležitost tady na to, kterou člověk jakoby moc jinde v takovémhle jakoby formátu má. Tady opravdu je prostě celý v tom tíru, je prostě v tom naložený, takže zase jako nějaký věci, dělá tady na střelnici neudělá, jakože plazit se v písku 15 metrů, samozřejmě každý bychom to na té střelnici jako dělat mohli, ale asi 99% lidí to jako nedělá. A tady, když vás jako k tomu v uvozovkách jako donutěj, tím, že ta stage je prostě takhle nadizajnovaná, tak si vlastně zkusíte, co ten váš tír dělá, zjistíte, že třeba máte prostě na hovno pouzdro, protože jakmile se do něj dostane trošku písku, tak je v prdeli, což teda u mě se říct nedá, jako nedělal se Safarilandem, takže naprosto paráda. Člověk si tady luxusně otestuje a hlavně se týče pušky, protože se týče nějaký obratnosti, celkově toho setupu, nějaký svý optiky, koordinátorů, práci s puškou, vyměňování ramen, práce s popruhem, jako popruh, ten si člověk užije fakt hodně a vnímám to jako prostě skvělou příležitost, že jako sbírat nějaký jako poznat pro celkově jak sebe, jako pro nějakou část svých střeleckých skills, vlastností, tak i potom pro tu část toho dílu a pro sbírání prostě zkušeností tadyhle k tomu. Takže za mě pecka závod, já jsem si ho hrozně užil. Určitě vám doporučuji sledovat kluky z B-rdy, protože já doufám, že za rok tak tadyhle ten závod se zase bude opakovat, takže abyste neprošvihli registraci a dostali jste se sem, jakmile potom registrace bude, tak buďte fakt rychlí, protože letos to bylo plný opravdu během pár minut a já se tomu nedivím, protože ten závod byl opravdu parádní, jak loni, tak prostě letos, já jsem si ho opravdu velmi užil, takže odkazy vám potom hodím dole do popisku. Já bych tady chtěl ještě taky závěrem hlavně poděkovat všem vlastně organizátorům, všem lidem, kteří se tady na tom podíleli, ať už to byli rozhodčí na stage, helpři a ať už to byli taky sponzoři, protože bez nich by to taky prostě tady existovat nemohlo, takže prostě Zbrojovka, Silian Belot, Macpool velký sponzor, kluci z Eurolampu tady třeba byli a těch lidí bylo opravdu spoustu, určitě vám to tady hodím nějak dolů, kdo se na to podílel, ale než bych tady vyjmenoval, tak bych tady byl opravdu velmi dlouho a samozřejmě hlavní díky a velké poděkování a velká poklona tak patří celkově B-rdy a Stefovi z B-rdy za to, že tadyhle prostě tuhle skvělou akci tak kluci dali dokupy v takhle excelentním a kvalitním formátu, jako to bylo. Tak jo, já jdu na vyhlášení, vy se mějte a jako vždycky, když už děláte cokoliv, tak hlavně nezapomeňte pořádně trénovat, protože to je to nejdůležitější. Mějte se, ahoj.